Čau lidi, tady Veruéru a vítejte u dalšího videa z hry Geometry Dash. Dneska se budeme katapultovat, budeme přibližovat bloky a snižovat bloky, takže jdeme na to. Půjdu opět do mého světa tutoriál a já tady mám něco postavené, takže to smažu. Tak a jdeme na to katapultování. Půjdeme do Bolt, prostě tomu tak říkám, jo. Postavíme si tady zase bloky pod tu podlahu, jakoby. Možná to nemusíme dělat až tak dlouhý. Půjdeme do Edit a musíme mít označené to Swipe a zase to hezky tady takto celé ohraničíme a dáme Edit Group. Dáme jedničku a dáme Add. Tak, to bychom měli, takže dáme OK. Teďka půjdeme do Bold a budeme do zase BG, prostě těch věcí tady. Dáme Move a tentokrát to nebudeme dávat před to, jako u vysunování, ale dáme to na to. Tak, dáme Edit Group. Jo, to nedáme, dáme Edit Object, jedničku. A teďka chceme, aby to bylo do výšky, takže budeme ovládat tady toto a jeden blok je 10, takže dáme 10, jo, to je minus 10, pardon, takhle, 11, OK. A dáme to za 0, aby se to vysunulo, dáme OK. A můžeme si tady třeba postavit pokračování toho levelu. Teďka vyzkoušíme, jestli nám to funguje. Jestli ne, musím natáčet všechno zase znova, ale jo, funguje to výborně. Juhu. Takže katapultování máme hotové a můžeme se jít podívat. Takže budeme rovnou pokračovat teda v tom, co už tady máme. Jo, přesně tak jsem to chtěla postavit. Nice. Půjdeme na to posouvání nebo přibližování bloku. Dáme si tady picha, půjdeme do Edit a Swipe a ohraničíme to, ale pozor, abyste ohraničili fakt jenom ten picha, jinak bychom posouvali i ty bloky pod tím, což asi nechceme. Půjdeme do Edit Group, označíme to jako 2, dáme Add a dáme OK. Tak půjdeme zase do Bold, půjdeme do Move a dáme to třeba tady. Takhle jsme tam to nechtěla. Dáme to třeba tady. Odpočítáme si to vzdálenost od toho Move a toho pichálu. Takže mně to vyšlo 9, takže to budu posouvat 8, takže dám Edit Object, dám to, že to chci, aby to působilo na tu 2. A tak. Teďka chci, aby to se posouvalo doprava anebo doleva a my chceme doleva konkrétně. A budeme to teda posouvat o těch 8, což je teda 80. Tak. A dáme, aby se to posouvalo za třeba 0, něco, prostě nevím. Tak třeba 0,6 dáme OK a pojďme vyzkoušet celý náš level. Takže vykatapultuje nás to a posune ten blok a zabije vás to, jo, to je ideální. Je to takový, že vy ho nevidíte. Tam se stala chyba, ale tak to je jedno, vy to určitě postavíte líp než já. No, tak si to zase vyčistíme tady. Takže katapultování a přibližování máme hotové a teďka jenom snižování. Kdo to nepochopil, tak to myslím tak, že prostě budeme ty bloky dávat dolů. Takže tentokrát si postavíme bloky, druhý blok od té podlahy. Jo. Tak, teďka půjdeme zase klasicky do Edit a musíme mít zaplé Swipe a zase si to hezky označíme, dáme Edit Group, dáme 1, protože tady teďka nic nemáme, dáme OK. Tak, teďka půjdeme do Bull, dáme zase BG a Move a to si dáme třeba sem. Půjdeme do Edit Object, chceme, aby to působilo na to 1
chceme, aby se to posouvalo dolů, takže budeme používat tohle a budeme do mínuska a dáme -10, aby se to posunulo o 1 blok. Teďka si dáme čas na 0, aby to bylo hnedka, abyste to stihli zaregistrovat, že se to posunulo, dáme OK a jdeme to vyzkoušet. Jo, funguje to, vlastně vy musíte skočit takhle. Takže snižování máme taky hotové, takže to by bylo všechno. Pokud vás tohle video zajímalo nebo vám třeba i pomohlo, tak budu ráda za každý like. A pokud vás baví má tvorba, tak i za odběr, ale upozorňuji, že moje videa nejsou moc pravidelná. A jo, Veru se s vámi loučí. Čau, čau.